Navštívila jsem pár různých lidí. Lidí, které spojuje jediné. A to je láska ke psům. Tito lidé se setkávají se psy z množíren, de facto denně. A tohle jsou jejich příběhy. Příběhy psů, kteří byli jenom nástrojem k získání peněz. Nebýt těchto lidí, nikdy by nežili šťastně. A končili by pouze jako věci pojmenované číslem. Tohle je odporný biznis množíren. Tohle je množení. Já vyšrtlá, měla asi 7 kilo, opravdu chudinka, zubožená, zbočí teklo, uši špinavý strašně, říkám bezvadný. No. Tak jsem měla pidičku, to, že se bála, vyskočím na gauč, ona se bála všeho, ona se bála trávy, jako byla úplně taková, klepala se, jo, prostě říkám, no to je strašný, jako. Takže mi došlo, že pidička samozřejmě, ten pán ji chtěl zabít, protože už jí bylo 5 let, takže už nedávala ty porody. Nebo už se ty štěňátka mohly rodit mrtvý, ono potom už tam, ta čuba to nezvládá, že jo, jo. No, takže jsme převezli pídu, byla nějakou dobu s náma a udělal si jí nádor cezíčku samozřejmě. Měla tam bulku, bulka začala růst, říkám, no tak musí prostě na kastraci a nechat jí to vyndat. Tak jsme ji nechali vykastrovat, veterinář se zhrozil, protože říkal, ta čuba měla minimálně 4 císařský řezy, což je strašně moc, to se vůbec jakoby normální člověk, když by měla fena jeden císařský řez, tak už jí to nebude znova dělat ještě nějaká, jako proč jí trápit, jo. No, ona jich měla X. A takže vlastně mi řekl veterinář, že tu dělohu měla jako úplně snad i sešitou jako k břichu, nebo říkala, že to bylo fakt hrozný, že to dlouho neviděl. Že to dělal nějaký fušér, jo, protože ty množáci většinou šetří na veterinářích, jo, takový ty méně movětí, kterým třeba ten biznis tak nejede, tak šetří na to, kde se dá, jo. Hlavně do toho psa dá co nejméně peněz, než ho prodají, no. No, takže naštěstí teda jsem zaťukat, že pídí operace dopadla dobře, nádor jsme vendeli a už máme 3 roky. A pak jsem se začala teprve zajímat jakoby hodně o to, proč množí lidi a tohle a je to teda masakr. A víš, v jakých byla podmínka? No, hele, jelikož má všude jakoby otlačeniny, má prostě jakoby proleženiny. Já jsem se ležela někde na betonu ve tmě, protože neznala nic. Ona se divila, co je sníh, co je déšť, co je tráva, nevěděla. A to jsi si vzala v 5 letech? 5 letou, zhruba, hele, oni ti řeknou... Takže dejme tomu, že 5 let byla prostě někde... 5 let byla někde a prodila jenom štěňata, protože měla 4 císaře, takže jestli rodila od toho roku, tak rodila prostě každý hárání, nechala udělat štěňata, dokud to šlo, no. Nějaký nejhorší případ, co jste zažila takhle? Já jsem měla nejhorší doma asi Láru. Láru. Je prostě pejsek, který psychicky zanevřel úplně na veškerý lidi. Jak říkám, je ochotná komunikovat jenom se mnou a to ještě jenom občas, když má náladu. Mm-hmm. A doma jí člověk de facto nevidí, tak prostě vyleze jenom, když se krmí, jinak je někde zalezla po kloutech, po rozích, schovaná. Někdy se za mnou přijde podívat do obejváku, už musím mít hodně dobrou náladu, že se přijde podrbat, ale víceméně by uvítala, kdyby prostě na ní člověk moc nešahal. Mm-hmm. Naučila se teda venku chodit, ona potom, co teda po 3 nebo po 4 měsících, když teda s náma vůbec začala komunikovat, že se na ní dalo šahnout, přestala jenom kousat. Tak jsme ji začali vodit ven, nejdřív na vodítku, na kšírách a de facto ještě měsíc trvalo, že jenom stála prostě na tom právním postuhla.
tohle to jsou největší úspěchy, který prostě s ní se vůbec dají někam posunout, jako, že vůbec chodí, že je schopná fungovat aspoň na takovýchhle úsecích prostě bez vodítka, že člověk vezme, ostřihájí drápky, prostě vykoupe cokoliv, to jsou prostě pomalu zázraky, že jo. To určitě, no. Takže můžete úplně normálně říct, že i ty šinata po ní určitě budou bázlivý, plachý. 100%. Budou tam špatně naučený vzorce a bude to problematický pes pro každýho. Jasně. U těch čivav si každý řekne na druhou stranu, že je to jedno, protože ho bafne do ruky a jde. Ale ten pes prostě nemá nikdy plnohodnotný život. Takže pak se vlastně stává už třeba jenom díky tomu, že ty psi končí v útulku, protože lidi si je vyberou domů jako domácí mazlíčky a úplně jim nevyhovujou chováním, tak je prostě... Tak je zase opět vyhodějí. Bývá tam problém s čistotností samozřejmě i u těch štěňat, protože nemají ten základní vzorec, kde prostě slušný chovatel učí štěňata od malička na plínu, popřípadě ven, když má trávy, zahradu, učí je to i ta matka. Že jo, i ta fenka prostě postupně učí kam, jak, co, proč uklízí si po nich, když nemá možnost prostě na tom malém prostoru v té kleci, kde většinou mývají buď teda jenom bedínku s novinama, zbytek jsou mříže, tak vlastně všechno propadává dolů, takže oni nemají důvod učit si čistotnost. No jasně. A hromada těch psů se tu čistotnost už prostě nikdy nedoučí. No a co teda tady byste mi řekla o ní? Lárinka? Tak se takhle... On je nervózní, jasně. Takže tím pádem prostě si někde tak krouží, aby nemusela utíct daleko, protože ví, že bych ji vynadala. Na druhou stranu zase Vytlaruš. Je to čubinka, která si prožila 5 let v kleci, si vší pravděpodobností někde ve sklepě, protože nikdy se nenaučila komunikovat s lidma pořádně. Za piškot dneska už je schopná přijít, nechat se pohladit a podobně. Byly někde tutově uchovatele, spíš než uchovatelky, které je chodil krmit a podobně, protože do dneška se šíleně bojí chlapů. A je schopná i kousnout. Takže jakože přítel je naprosto v pohodě, doma je schopný všechny ty psy ušetřit, vykoupat cokoliv, tak Láru nemůže, protože ho pokouše. Do dneška prostě okamžitě se ohání a je to vyloženě strachová reakce. Lára přišla v 5 letech cirka, takže tam se dá počítat, že Bruce byl tak nějak první ten vrch a potom 2x do roka štěňata. Takže 10-11 vrhů. 10-11 vrhů v 5 letech. Život absolutně žádný, protože vlastně opravdu zavřená jenom v té kleci. I s těma štěňatama, který se potom vyberou v určitém věku, většinou je to nižší věk, než by u těch štěňat měl být. Měly by odcházet mezi tím 8. až 12. týdnem do nových rodin, kdy opravdu ty mužky jsou schopné, aby prodali mini mikro, dát 3-4 týdenní štěňata do nových rodin. Štěňata mají nízkou pravděpodobnost, že to přežijí. No a tady Milka, jak jste říkala, tak teda z nějakého domácího. Milka ta je, ne vyloženě z domácího, ona je ze zahradní takový množírny, kde prostě psi jsou víceméně na zahradě. Jednou denně jim někdo přijde naházet rohlíky, všechno je to tam volně puštěný, protože granulema se u nich převážně nekrmí v těch množírnách, opravdu jsou tu máčený rohlíky ve vodě. Je to na nich kolikrát vidět, že to žrát ani neumějí. Člověk jim musí opravdu nabídnout tu housku, aby se ten pes nažral, protože nic jiného nezná. Jo, postupně se teprve učí normální jíst. Jo, mývají střevní problémy šílený při změně stravy, protože prostě ty střeva jsou citlivý šíleně, že jo, těma změnama a všim. No a Milka, Milku vyřazovali vlastně, protože měla nízkopočetní vrhy. To vím od holek, který teda odebírali, tak měla asi 3denní štěně, takže to jí samozřejmě odebralo, hodilo to pod jinou čubu, aby to dochovala, protože Milka pro něj de facto už neměla vůbec žádnou cenu. Měla teda na obou mléčných žlázách nádory, s tím, že jeden podstatně větší než ten druhý. A vlastně napíchali hormonama, protože oni mají většinou zdroje, kdy si kupují všechno tohle, co potřebují, aby vlastně ztratila mléko. Takže přišla s mlíkem, napíchaná hormonama, samozřejmě se rozhárala, psychicky naprosto v háji. V dnešní době je vlastně po operaci jedné tí mléční lišky, která si teda právě celá, což opět pro organismus je to šílená zátěž, protože opravdu ta rána je vedená od krku až dolů. Prostě až po casu téměř. Dlouho se to hojí, hodně stehů, naštěstí teda nádor byl nezhoubný, takže následky si do dalšího života potom na plicích nic není, je to všechno úplně čistý. A co je podle nich početnej vrch?
jako takhle malý. No ideálně takhle malý pejsek, kdyby měl 5-6 štěňat, bylo by to úplně fajn. Jako proto vlastně de facto člověk ani nevidí matky těch štěňat. Ona je drobná, malá, ona nemůže mít. Že? Jako no jasně. Prostě no. Jedny, dvě ty jednotky štěňata jsou na ní až. A proto ty matky většině bývají i větší. Jo, jasně. No, takže mini mikročihuahua je ve 3-4 týdnech odebraný štěně od matky, aby bylo co nejmenší. I ty rodiče bývají kolikrát třeba 6-7-8 kilový. A v životě si člověk nedopátra, nemůže je prostě vidět, protože jsou někde zavřený, že? No, jasně. Vyzvedávala jsem si ji v Brně u dočaskářky Helenky a tam mi vlastně řekla ten Barunčin příběh, což mě trošičku zasáhlo. Nevěděla jsem, že některý psi prostě vyrůstají v takových podmínkách, nebo tak člověk to tuší, ale netuší, že jich je prostě tolik moc, že v podstatě 99% psů, který se prostě prodávají, jako čistokrevný, bezpapírový, jsou prostě silné z těch velkochovů, kde maminky těch štěňátek v podstatě vyrůstají v těch podmínkách, tak jak vyrůstala Paruška. Jo. Dneska je to prostě úplně jiný pes, ale ve chvíli, kdy já jsem ji přebírala od té Heleny, tak ona neznala venčení, mazlení, bála se ruky. Jako zdravotně na tom byla katastrofálně, srst měla špatnou, byla skoro slepá, jo, spoustu dalších věcí, které jsme samozřejmě postupně odstranili, ale tak převezli jsme ji do nové dočasky, kde vlastně měla podstoupit operaci očí. Nicméně se rozhárala v té nové dočasce a na tu operaci očí zatím jakoby nešla. Ten zdravotní stav, tam je toho prostě vždycky víc, jo. Tam je to, a je to hlavně v kombinaci i s tou psychikou, takže tam je vždycky potřeba to řešit podle priorit. Pochopitelně u těch feneček, které jsou po několika porodech, císařských řezech, které jsou dělané jako velmi neodborně, nebo prostě metodama, které už se dneska v moderní veterině vůbec nepoužívají, tak primárně je většinou ta kastrace, protože tam je vždycky spousta problémů. Ať už jsou to zapálené dělohy, nebo mléčné žlázy a podobně, takže je potřeba začít vždycky tou kastrací. Pokud to ten zdravotní stav toho pejska dovolí, je vždycky dobré, když už se dělá narkóza, k tomu eventuálně přidat jakoby další věci, které jsou akutní. U Barunky byly akutní ty oči, které se nejdřív začaly léčit předtím, než šla na operaci, tak se nejdřív léčily jakoby konzervativníma cestama, antibiotika, kapičky a tak dále, Ale ten stav těch očí byl jakoby natolik vážný, že musela podstoupit při té kastraci postoupila i operaci těch očí. Ty potom teda postoupila ještě dvě, takže dneska už vidí. Není to na loukostřelbu, ale orientuje se docela dobře. A to měla teda zákaly? Ne, v podstatě ona měla vrozenou vadu, je to taková drobnost, která se dá v podstatě za normálních okolností řešit asi 20-minutovým zákrokem někdy v 6 měsících věku toho štěněte. Oni jakoby rostly dlouhý řasy a zarůstaly jakoby dovnitř do toho oka. V těch množírnách je problém v tom, že ty psy, který mají jakoby závažný vady genetický, tak na těch se dál množí, přenášejí ty vady dál a ty, který mají třeba jenom takyhle drobný vady, který bys třeba ty oči, ty řasy, to není žádná tragédie, tak ale tím, že nechají toho pejska s tím žít 3 roky, tak to prostě doroste do tak obřích rozměrů, že potom ta léčba a vůbec jakoby to dát to aspoň do nějakého konsolidovaného stavu je prostě nesmírně náročný, vyžaduje to takovou jakoby disciplínu i pro ty páničky, kdy opravdu je potřeba třeba nevím, 3x denně kapat nebo dělat nějaký úkon, eventuálně s někým třeba nějaký cvičení, když se třeba jedná o nějaký pohybový aparát a podobně. Takže zkrátka tam došlo jenom k zanedbání v podstatě tohodlen z toho a to oko začalo vysychat, to oko se začalo bránit tím, že se začala slušťovat ta rohovka.
To znamená, že ten pes přestal v podstatě postupně vyvíjet. No. Do toho i hodně bolestivý. My jsme ji vlastně dostali na mě jakoby obrovský zánět, obrovský jaký boule prostě na obou dvou očích. Viděla jakoby světla stíny, jo, jakoby nějak se orientovala, ale byl to pro ně určitě nepříjemný, takže potom jakoby v kombinaci s těma dalšíma věcma, že o přerostlých drápech a špinavých mužích, to ani nemluvím, to jsou prostě, to jsou běžný, to je v podstatě u psa s množiny v podstatě skoro normální. No. Co je horší, že samozřejmě množírně jsou další její kolegyně, příbuzní a tak dále, který tam žijou v podstatě v podobných podmínkách. Pravděpodobně některý z nich jsou geneticky příbuzní, takže některý z nich mají tuhle tu vadu taky, takže jako můžeme se jenom domýšlet, ale říkám, to je, když to řeknu, tohle banalita, banalita v tom rozměru, jak třeba některý jiný psi přicházejí. Já shodou okolností vím, kde byla, protože tady v tomhle, my jsme, když jsme měli Vašika, první jako papírovýho, tak jsme k němu chtěli kamarádku. A prostě bohužel ta osvěta, nebo prostě nevěděli jsme, jak to prostě funguje. Řekla jsem si, tak stejně s tím Vaškem na ty výstavy tolik nechodíme, tak podívám se na nějaký štěňátko bez papíru. A jeli jsme se podívat do toho Lipníku nad Bečvou, právě ke stejné paní, odkud byla Barunka. I holky říkají, že tahle ta množitelka je ještě z těch množitelek jakoby z těch lepších, ale tím jako jí vůbec jakoby neomlouvám, jenom aby potom si někdo představil, jak asi vypadají ještě ty horší. V podstatě, když to porovnám s chovatelem, od kterého máme toho prvního pejska, který je s papírama, který se o všechno zajímal, který řešil, kam ten pes půjde, čím ho budeme krmit, co nesmí, co smí, byl se na ní několikrát podívat v Praze, přestože je stelče a tak dále. Ten přístup byl nám v podstatě ty první dny prostě absolutně k dispozici. Předtím, když jsme se jeli na něj podívat, tak prostě jako opravdu bylo to úplně diametrálně odlišné. Najednou jsme volali někam, kde dotyčné paní bylo v podstatě jakoby všechno jedno, na nic se nás neptala, tak budíš, tak to ještě je taková jakoby první věc, která třeba člověka trošku jako zarazí, ale nic nějak hrozného. Přijeli jsme tam a to v takový stodole prostě bylo hromada jako pilin a nějaké jakoby slámy a tak dále, jo, kterou tam jakoby používali jako podestýlku, podestýlku pod tyhle ty pejsky, což, jak říkám, je zase ten lepší případ, jsou i množiny, kde ty psy jsou jakoby jenom na betonu, jo, ale každopádně všude z těch stodol nebo z těch prostě kůlen a garáže, tak se ozýval prostě štěkot strašně moc psů. Na zahradě tam byla prostě jedna taková malá klec, ve které se krčilo asi 30 čivav, jo, který šíleně štěkali. Teď my jsme tam přišli, jako bylo to pro mě jako takový zvláštní. Nicméně potom vlastně přinesla ta paní ty štěňátka a ty štěňátka, když zase je porovnávám s těma, který jsme viděli předtím, tak ty štěňátka byly absolutně asociální, prostě schovávali se, byli vidět, že smrděli močí, byli takový hubený, měli jenom nafouklý břicha. Prostě neměla jsem z toho dobrý pocit. Zase nikde žádná maminka, tatínek, dobře, většinou třeba jenom maminka, takže jsem se zeptala, jestli teda jako nám můžou ukázat jako tu rodiče, nebo aspoň teda tu matku, tak šla paní někam zalovila v jedný z kůlen. A vytáhla Fenku, která evidentně nebyla po porodu aktuálně, že jo, ale každopádně měla tyhle ty velikánský zarostlý řasy, co potom měla Barunka. Pravděpodobně to nebyla Barunka, nicméně nějaká jí příbuzná, to znamená, ale žije tam prostě XY psů, který tam prostě jakoby trpí těma prostě očníma vadama, rodí dál štěňata a prostě je to jenom o tom, že prostě dokud je ta poptávka, tak ty množírny hold fungovat budou, no. Takže jsme jeli na setkání první, jela jsem tenkrát do Brna, tuším, že Bobina je z Ostravy, jestli se nemýlím, někde vzaná. Mm-hmm. A
na tom setkání jsem byla teda docela zaražená, protože jsem přišla, přišly do časky, s nima teda psy a vychrtlí, kostřičky, prostě hromádky neštěstí. Sit na tom tenkrát byl ještě docela, bych řekla, jako dobře, protože přece jenom je to pes a ty psy myslím, jako nejsou tak vychrtlí, nejsou tak jako zničený po těch porodech a tak. Tak tenkrát nějak mi přirostla k srdci prostě bobina. Přestože mě totálně ignorovala, jak to jako buldoci většinou dělají, tak mi přirostla neskutečně jako k srdci. No a začal jsem se dozvídat, odkaď teda jako je. Takže že je teda zavřená v kleci, pod sebou sotva nějaký hadr, neměla vůbec žádný návyky, takže se bočurávala, na což mi holky řekli, že to je normální, protože většinou si ty feny čurají pod sebe, aby se jako zahřály. Takže to nám zůstalo teda doteď občas, že se jako doma počurá. Neměla návyky ani co se týče prostě jako, no žádný. Bylo to prostě nepoužitelný, dá se říct, jako zničený pes. Ty první rána, když ke mně pak teda už byla daná, tak ty první rána byly strašný, protože tam ležela na pelíšku takovej cucek malej, prostě zničený, vypelichaný. Neměla ani jméno, nikdo ani nevěděl, kolik je let. Když přišla, měla 16,5 kg, což u feny je tak 25 a 20 normál. Byla vychrtlá, měla vidět žebra, neměla prostě svaly, neměla žádný, já bydlím ve třetím patře, takže z začátku to bylo jako schody půl hodiny nahoru, dolů a nebo vyníst, takže jsem i jako vynášela. Vypadalo, že jí je jako třeba tak jako 15. Na to, že mi veterinář řekl, že podle zubů, který jako nedá se to brát směrodatně, protože nevím, čím je krmí v těch množírnách. Prostě měla zuby ošklivý, ale podle zubů údajně 5 až 6 let. Takže jako mladý pes v podstatě. Po radách od holek jsem začala cvičit na to čurání venku, na bubky venku, takže jsem běhala se Šunkou, se Sýrem po různých našich parčících ta. A strašná chvála na všechno, protože na to fakt slyšej. To je jediné, co na to zabírá. Takže třeba jako čtvrt roku takovýhle jako psycho, jak pro ní, tak pro mě. Další věc, vylezli jsme ven, když pršelo, člověku to nedojde, vzala jsem deštník. Utekla mi prostě daleko, protože ji nejspíš někdo mlátil. Takže cokoliv jsem takhle vzala, rychlejší pohyb, cokoliv většího jsem vzala do ruky, tak se bála. To teda už teďka máme, teď v květnu jsem jí měla 2 roky, tak je odbouraný úplně jako už. Věříme jako ve všem teďka, takže je to v pořádku. Člověk, i když jako trošku na ní zahlučí nebo něco, tak už se neschovává, prostě neskrčí se takhle a neklepe se, prostě je už jako úplně v pohodě. Zdravotní stav tam to bylo. Když přišla, musela na kastraci okamžitě, protože měla zánět dělohy, kvůli tomu nejspíš byla vyřazená i jako z chovu. Z množení. A takže kastrace to bylo okamžitě. To vlastně měla přiléčený antibiotikama, když přišla ke mně, tak šla hned na, po tom, co dobrá antibiotika, dala se trošku dohromady, tak šla na lištu mléčnou. Jednu, protože měla nádory, měla prostě krev, furt, hnis, prostě to, takže to jsme dali pryč. Ale mohli jsme dát pryč jenom jednu, protože na druhý má takhle, jak má tu lištu, tak tady má nějakou bobrovskou kýlu. Nejspíš poporodní, protože ona má to břicho celý zizvený. Nejspíš od porodu, který dělali císařem. A tu druhou lištu ani brát nebudeme, protože by to neměli jak zašít. Prostě má, tam by to nebylo za co chytit. Takže to bylo tohleto. Když jsme dali dohromady tu lištu, tak jsme vysadili antibiotika a hle, objevil se nějaký ekzem, který má doteď a to bude nejspíš dědičný a nejspíš to mají všechny její štěňata. Protože to je nějaká porucha kožní, nějaký streptokok nebo co, nebo stafilokok nebo co. A v podstatě na to nic nezabírá. Takže jsem se veterináře ptala, kde jsem udělala chybu, že se jí to objevilo jako u nás a bylo mi řečeno, že to není tím, že je to prostě zanedbanou péčí a tím, že prostě to v sobě má, nebylo to neléčený. Takže šlo jenom o to, že když se vysadili antibiotika po těch dvou operacích, tak se to vlastně teprve projevilo. Jakoby už v tom zachráněném stavu. Takže na to jsme brali různý antibiotika, zkusili jsme úplně všechno, měla dokonce i bakteriofág. Máme teda pana doktora, který jako opravdu jako si dává záležet na tom, aby to vylečil. Nicméně prostě vezmeme, a bakteriofág už nám nefunguje, vezmeme antibiotika, máme měsíc antibiotika, 2 měsíce klid a takhle jako pořád dokola. Takže tohle je taková táhlá věc. No, další věc samozřejmě jako zničený záda, protože jsou zavřený v malém prostoru, nehybou se, takže obratlé, špatný.
No, uši, měla zánět uši, ale to mývají většinou všichni. Ten má chronický, takže čistíme uši. A ona teda má zarostlý ocásek trošku jako, ale zatím to není tak hrozný, aby se to muselo operovat jako třeba u Maggie. Co já vím, tak měla údajně 5 porodů. Jenom u toho první, jenom u toho prvního člověka. Je otázka, kolik císařem, kolik normálně, nebo nevím, jak to jako, jak to dělají, jestli to berou rovnou všechno. Jako. No a nevíte, jestli brali jako vyloženě, že se tam první přijeli a viděli ty podmínky, nebo? Holky určitě. Viděli to. Viděli prostě ty klece, viděli, jak to já tam myslím, jako že, já myslím, že určitě jo. A vzali jenom jí a pse. No, oni totiž údajně leckdy jako s tím dělají ještě docela jako, jako takový drama. To jasně. Není tak jako, že řeknu, tak si ho vemte, my už nepotřebujeme. Leckdy se ty psy musí jako za dost velký peníze vykoupit, protože ty lidi vidějí samozřejmě, že máte u toho psa zájem, chcete ho zachránit. A pro ně je to věc, takže oni na tom chtějí vydělat. Když už nemůže rodit ty štěňata, tak aspoň jako za něj něco chtějí ještě dostat. Takže kolikrát si myslím, že to není jako ani sranda je dostat z těch nožíren. No a nějakou genetickou vadu teda nemá? Myslím, že ne, kromě té kůže jako vyloženě jo, nějakou toho. Jako... Jakoby... Takže tam je furt pravděpodobnost, že to prostě budou mít její štěňata? No vysoká všechny. No. To je jako dost pravděpodobný, no. Takže už jenom to, že vy si vlastně koupíte psa z množírny je... důkazem toho, že zazdáte další peníze za to, aby se ten pes dostal z ničeho, z čeho se teda podle vás asi vůbec nedostane. Když to tady nefunguje na ní, tak pravděpodobně to nebude fungovat ani na ty štěňata, pokud nemají nějakou imunitu lepší nebo... Nebo to nezačnou léčit po případě dřív nebo něco takového. Je to tak, no. Je to hlavně jako... Takže celoživotně prostě problém jenom kvůli tomu, že lidi podpořejí množitele. Tak, a je to jenom, není to jenom ten zdravotní, co se týče jako nějaký jako teď kůže, samozřejmě není to sranda, není to levný. No jasně. Jako to o tom si nebudeme vůbec ani povídat, to je jasný, ale jde o to, že i ty psy budou, můžou být i psychicky jako na tom hůř, protože nejsou právě socializovaný. Měles, kdy dokážou, jsou tak jako vypočítaví, že už by dokázali i jako ty psy vzít na těch pár minut, co vám jako ukážou třeba domů. Ale to, poznáte to i na chování, jako. Když prostě jsou ty štěňata ustrašený, nechtějí k vám a tak, to už taky je prostě jako špatná známka. Je fakt, že asi jo, je to pravda, buď papírový a opravdu si připlatit a vědět, mít prostě rodokmen, vědět, jako, že si můžete říct o radu u těch majitelů, tý chovní stanice třeba. A nebo útulky, nebo takhle pomoc psovi, protože člověk pak má aspoň takovej jako dobrý pocit něco udělat, když už jsou lidi, kteří jsou takhle jako strašně zlí a snaží se vydělat na živém zvířeti, který ho prostě berou jako věc, tak musí být lidi, kteří to vyrovnají. A proto já vždycky říkám, že obdivuju holky, že tohle dělají a že prostě jsou ještě takovýhle lidi, kteří si dokážou vzít psa, i když vědí, že to budou jako bude to s problémama. To taky nebudu nalhávat, bylo to těžký, bylo to neskutečně těžký se dát dohromady a trvalo nám to dlouho, než jsme se jako zžili a ještě pořád s tím mám docela problémy, protože je citlivá prostě. Všechno, cokoliv jako se šustne, tak jako řeší, ale už se nebojí. Ale je na ní vidět, že to prostě nemá to jako na salámu. To nemá prostě. A nikdy mít ani nebude. A je hodně jako závislá, ty psi jsou hodně závislí, takže je problém jako dá se říct i s hlídáním, protože prostě to bere jako tak nějak jako citlivějíc než psa, kterýho máte od malinka, no. No a nevíte teda, kolik těch psů tam má teďka vůbec nic, nevíte, nebo... Ten člověk? Jestli furt jako funguje, vůbec tam... Vůbec netuším, já ani nevím, jestli to holky jako říkají někdy jako těm lidem odkaď vyloženě jako jsou třeba, nebo jako z jakého místa a jak se ten člověk jmenuje. To vůbec netuším a já jako snad to radši ani jako nechci vědět, protože kolikrát mi to úplně, když si třeba prohlížím fotky, když jsem si ji vzala, tak mě to hrozně jako rozhodí a je fakt, že nechce před tím zavírat oči. To jako rozhodně ne, ale já teď žiju jako jí. Jasně. A tím, co tady dělají holky, protože to je prostě důležitý. A je důležitý, aby pomohly dalším a dalším psům, no. Doufám, že ten člověk už prostě, že mlejde nějak melou a už nemá žádnýho psa, už nikdy žádnýho mít nebude a nějak ho to samo dožene, no. Poslechněte si z úst paní veterinářky, jak je to s nemocnými štěňaty a jejich rodiči. Velice často se s tím setkává. Tyto příběhy nemají happy end. Většinou končí vážnými zdravotními komplikacemi nebo až smrtí.
když už teda podlehnu tomu, že si vezmu obnožitele prostě štěně, tak co mu hrozí? No, hrozí mu potíže jednak teda záleží na tom, v jakých podmínkách to štěně bylo vychované úplně od malička. Většinou jsou ty štěňata úplně zdravotně nezabezpečený, to znamená, nejsou očkovaný, není poskytnuta základní veterinární péče pro štěňátko, takže i odčervení a základní prohlídka. A protože vlastně pochází z množírny a dochází tam v množírnách k tomu, že se množí vlastně i vlastně rodiče, sourozenci. Sourozenci. Tak vlastně tam dochází nějakým degenerativním změnám, které jsou hnedka patrný a prohlubují se všechny ty plemenné predispozice, které normálně jsou třeba u těch krátkolebejch psů, to znamená mopslíci, buldočci, šicu taky hodně často mají zkrátka zkrácený nebo prodloužený měkký patro, neboli potom mají sklony k tomu, že se dusejí nebo mají dýchací potíže, z toho potom se dá odvíjí různý záněty dýchacích cest. Potom u Yorkshireů často bývají problémy s průdušnicí, s dýchací trubicí, protože ty prstence chrupavčitý jsou špatně vyvinutý, takže když ten Yorkshire dýchá zrychleně neboli běhá, má nějakou zátěž, tak tam zkrátka dochází ke kolapsu a oni se taky dusí. Potom u čivav například je to persistující fontanela, to znamená, že nesrůstá úplně lebeční kost a zůstává tam otvor do lebky a může tam zůstávat stále. Pak tam je vlastně u čivav problém s hydrocefalem neboli otokem mozku, dá se říct, nebo přemnoženou tekutinou v komorách mozkových. A tam zase dochází k tlaku na mozek enormní. Oni na to jsou čivavy původně šlechtěný, takže proto to tam je ten problém. A pak mají potíže se zrakem, s epileptický záchvaty, ty jsou hodně častý u ostatních plemen, těch maličkých psů. Epileptický záchvaty, to opravdu je otázka těch množíren. Potom tam jsou problémy samozřejmě s dalším s řadou věcí, jako jsou končetiny, deformity, kyčelních kloubů. Všechno se prohlubuje, to znamená, ty větší plemena, které mají normálně potíže s dysplází kyčelního kloubu, to tak mají daleko větší ty potíže. Pak jsou problémy u těch menších plemen taky s patelou, s češkou, kdy vlastně vyskakují ty češky, nejsou přesně tak narostlí ty úpony těch češek, takže vlastně oni potom kulhají střídavě a je potřeba podstoupit docela těžký, drahý operace. Potíže s kůží a se srstí, ty spíš bývají následkem prostředí, ve kterém se nacházejí, a potom to samozřejmě chovatel, který adoptuje takové zvíře nebo si ho pořídí, tak zvládne. To není zase tak závažné. Takový ty celkový potíže, nějaký orgánové změny samozřejmě jsou taky. A potom se opravdu vyskytují orgánové změny, které velmi závažné, které jsou slučitelné se životem. Během štěňata hynou během 2-3 měsíců, anebo teda je potřeba zase podstoupit složitý chirurgický zákrok. Většinou to jsou zkraty jaterně srdeční, nebo tak bych to řekla, týkající se kardiovaskulárního systému. A tam je to taky potom potřeba operativně řešit, je to náročný, ta terapie, a někdy jako často se to nepodaří zvládnout. No a co teda ty matky teda, když rodějí, tak co s nima je, že jo? Protože spoustu lidí se neohlíží vůbec. Ano, máme jako množíren fenky, který se zachránili, který prodělali ten proces ozdravnej, tak většinou se okamžitě provádí kastrace, protože ty nálezy jako těch děloch, to je strašný, to je katastrofa, jo? To jsou úplně zničený, vytahaný dělohy, se změnama degenerativníma, někdy až jako před ruptůrou těsně, jo? Kdy jako opravdu hrozí. Nebo potom záněty děloh tam jsou
To je až smrtelný, že? To je smrtelný, to je jasně. Když se to neřeší včas a dobře, tak je to smrtelný. Pak tam jsou potíže s mléčným, s mléčnou žlázou samozřejmě, protože ona je enormně zvětšená, že oni prodělají ty feny, prodělají porody mnohočetný, 10, klidně 15, dokonce 15 porodů mají. Takže nikdo je nepodporuje, to znamená, že jsou úplně zvědovaný, že mají jako i potíže sestrský a celkový zdravotní stav je strašně špatný, co se týče i zubů a ústní dutiny a všechno to je následkem toho, že ona kojí, vychovává štěňata a nikdo jako jí nepodporuje, jak by měla fena kojící a starající se o třeba 6 až 8 štěňat, tak by měla být podporovaná výživou a tak. Jako no. Fenešky často, když jdou z množírny, tak taky jsou nakrytý, že jo? Takže no, řešíme i tyhle problémy, což je taky velmi nepříjemný, jestli teda ty štěňata odchovat. No, můžu se zeptat, oni je, můžou je nějak píchat i hormonama, ty feny, aby teda jako často rodili? No můžou, to nevím, jako tohle to já úplně nevím, ale jako je to možný, je to jsou určitě možný. Jsou dostupný nějaký hormony, které by mohly? Jsou úplně běžně dostupný, jsou to humánní preparáty pro ženy, který zkrátka nastolej vlastně tu ovulaci, dojde k té synchronizace říje, když by chtěli jako mít několik těch fen najednou, mít štěňata, samozřejmě není problém. Určitě jsou úplně běžně dostupný a tam je velký riziko, protože vlastně ty hormonální injekce podporují vytvoření zánětu dělohy. To znamená, že ta fena, když se to vlastně nepodaří, to zabřeznutí, to nakrytí, tak pak jde do většinou falešné bezosti. A jsou tam potíže s vaječníkovými cystami a pak vlastně dochází k vytvoření toho zánětu dělohy. No a v rámci nějaký psychiky může se stát i nějaká nemoc v rámci té psychiky v tom prostředí? Určitě. Ta socializace pak i s ostatními zvířaty a s lidmi je složitější, no, že oni vůbec třeba neznají lidi. Oni nevidějí, kromě toho chovatele. Že tam je velký problém s přerůstáním mikrobů, který ve střevě normálně nejsou. A právě v těch množírnách se to tam se to kumuluje, tam zkrátka tyhle ty jevy jsou zesílený a těch parazitů, ty parazity tam snadno přednášejí a strašně špatně se to potom jako léčí, oni poškodějí ty střeva, střevní sliznice. Jasně, takže pak. Ale i ty degenerativní změny v těch střevech tím množením vlastně nevhodným partnerem jsou taky, jsou taky, jo. Ta strava, ta se dá většinou zvládnout. Mám případ 13-letý šicu, který prakticky nevidí. Není to věkem, že mu je 13, je to tím, že se o něj špatně starali. To znamená, a že byl ty z množírny samozřejmě. Takže má úplně zdeformovanou ústní dutinu. To je, co jsem neviděla ještě. A je to opravdu degenerativní, má obrovský předkus, zase jako spodní čelist prodlouženou proti horní, tu má hodně zkrácenou extrémně, nemá vyvinutý slzní kanálky, to nevadí, to bývá teda často i u rokšíru, taky z množíren, a má suchý oči, takže má tam hyperpigmentace, vůbec nic nevidí. A má velký potíže pohybového aparátu, takže jako trpí poměrně dost. A je to trafenka? Je to pejsek, je to pejsek a má teda i zánět močových cest teďka v současné době a že to řešíme. No a vzhledem k tomu, že mu je 13, on nemohl ani jíst vůbec, on měl takové nádory. Oni mu čněli nádory do ústní dutiny a po němu zakrývali ústní dutinu, takže on nemohl jíst. Je to tím způsobem, že si vzal jednu granuli, nadhodil si ji a jako hodil si ji dozadu do krku. Tímhle způsobem jedl. Takže jsme ho ošetřovali akutně. Je teda pravděpodobně, že na něj celých těch 13 let někde jako... No on skákal, že jo, on prostě byl jako samec, no. Šicu samec, množírně, ano. Takhle extrémním případem. No tak to je úžasné. Je to musím. No. Jakože, myslela jsem si celou dobu, že jakoby kryjou aspoň tak, aby... To jako vypadá to jako to daný plameno, tak to nakryjou. No, on je pěkný, až je takhle pěkný, jako... Ale má teda opravdu, jako ty změny tam byly určitě od malička. Jo, to jako věděl. Ten majitel to věděl, to už byl prostě pes, buď to z množírny, nebo bez papíru, už pořízený k nám množení, vyloženě. No, to je snad, aspoň sklonek života bude šťastný. Teď jste viděli odporný biznis množíren. Ale dejme je na chvilku stranou a pojďme se podívat na domácí množení.
Domácí množení je špatné v tom, že plní útulky, zvyšuje utrpení a snižuje šanci psům z útulku najít domov. Protože víc namnožených štěňat rovná se klesající číslo potenciálních majitelů, kteří by si mohli vzít psa z útulku. Zahrnuta do tohoto množení jsou hlavně nechtěná štěňata, sociální případy a také odložení dospělí, kteří jako štěňata našli pečlivě vybrané domovy. Argumenty těchto množitelů jsou hlavně takové, že přece oni mají nejkrásnější fenku na světě. Že přece fena musí mít jednou za život štěňata, nebo že kastrace je proti přírodě. Navíc nikdy nebudete mít jistotu, jestli štěně, které jste si vzali, je právě z onoho prostředí, které jste viděli. Proto prosím, nepodporujte množení, nepodporujte množitele a nemnožte. Upřednostňujte průkazy původu a adopci. Málo kdo si uvědomuje, že to, že ušetří třeba 10 000 na pejskovi, když vezmu papírovýho versus nepapírovýho, takže u toho, že jednak teda podporuje tím v podstatě to, co se tam odehrává, tím to v podstatě jakoby legitimizujete, schvalujete, protože tomu člověku dáte vydělat a podporujete jeho další činnost. A druhá, prostě v prvním roce života toho psa, to necháte zpátky na veterině, protože tyhle ty psy z těch nekontrolovaných chovů mají prostě mnohem víc genetických vád, mnohem víc jazykových problémů, ničeho se už nedopátráte, nedovoláte. Bohužel spousta lidí, a my jsme se bohužel mysleli taky, než jsme na tohle to přišli, že ten průkaz původu je dobrý k tomu, aby člověk mohl chodit na výstavy, ale to je úplně, to je v podstatě, ten průkaz původu je o tom, aby člověk věděl, odkud ten pes je, z jakých podmínek pochází a že nebyl v podstatě vzplozen nebo vyroben takovouhle prostě absolutně nemorální činností, jako jsou ty množírny. No. Jakýkoliv množení psů je špatně, protože útulky jsou strašně přeplněný. Mám velkou obavu, že my jako Česká republika jsme snadno mohli dopadnout jako Slovensko, protože na Slovensku už je uzákoněno, že můžou pejsky v útulcích utrácet, protože chytám takové množství, jak v těch osadách, všude. Takže mám obavu, že tímhle tempem, tímhle tím, že každý si udělá štěňátka, všichni množej, tak prostě dopadneme tady blbě. A dopadnou blbě hlavně ty psy. Jo, protože Troja je přeplněná, všechny útulky, jakoby státní i soukromí jsou plný. Teď já tady vlastně furt mám plno. Nestane se mi, že bych jako si řekla, je, já tady mám jenom jednoho psa, to se nikdy nestane. Prostě těch pejsků je hrozně moc, takže ať si dobře lidi rozmyslej, když jejich Betinka je samozřejmě nejlepší pejsek na světě, úžasný mořech, tak ať ji nemnoží další, prostě je to zbytečný. Popřemýšlet nad tím, že opravdu tu sílu má každý ten jedinec prostě zastavit tohle utrpení, co dá řídit určitýma pravidlama, který prostě. Protože když každý se podívá na to, že ne, já nepůjdu, nekoupím si z množírny a nebudu přemýšlet nad tím, že prostě dalších 10 to udělá, ale přesvědčím dalších 10, aby to nedělalo, tak se s tím prostě někam hne. No jasně. Jako síla je vždycky v jedinci, který potom může ovlivňovat dál. Že jo, není to v davu.